půlku večera do mě chat hustí, že si mám pustit oficiální trailer Clash 9 Skandál. OK, jdeme na to. Prej je to výživný, takže pojďme kamarádi, pojďme na to. Max umí takovýhle triky, to chci taky. Myslím, že k němu půjdu do učení. Pamatujte, důležitý je, že tam máme svýho člověka. Kdo je náš člověk, pěkně prosím? Jakmile Randy si cítí, že je správný čas, dá nám znamení. Hej, přestaň podvádět! Co? Já jsem naturál. Deset? Toho jsme se naštěstí zbavili. Dostal 10 let natvrdo. Růžička je zadržen. Mavarovi hrozí až 10 let za mě. Okay. Že v vazbě, policisté ho viní i zloupeže a vyhrožení. Že tohle bude mít velký vliv a dopadne jeho kariéra. A ublížení na zdraví. By Mavar měl být údajně už ve vazbě. Co uděláme s tebou? O toho se postarám já. To je, tyjo. Kde je Škop? Kaskár. Mezi tím, co se Novotný bude ukájet, jak je úžasný, tak kde nevezme kartu. Kluk? To by jeden nevěřil, jak je snadný zbavit se homofoba. A veřejnost nám to sežrala i z navia. Hlavně tu tiskovku neposer. Oni vůbec nebudou vědět, co... No a co, když to nevíde? Co to je? Dáma. Pošlamotit image téhle princezně nebylo úplně jednoduchý, ale tím, že má ráda tanečky, nám poskytla královskou službu. Jsi ženko, bro. OK, pravdu. Tak holky, ruky hore. OK. Král. Ryba smrdí od hlavy. Royal. Flash. I'm feeling lucky in every round. The force is got me. Stand up! Stand up! Stand up! Un petit bout d'avenir. Les sons pas de long désir.
Cíl splněn, máme ho. OK. Červená, to mi nesluší. Zdravím fanoušci, vítám vás na Clash of the Stars 9, moje jméno je Alex Zach a budu vás provázet dnešním večerem. Gute Abend, meine Damen und Herren, dieses Abend, das ist mein erstes Gast, ist Alex Zach, dass man sich untergleicht, dass so allein fühlt sich meine Kinderzeit und auch wirklich etwas zu sein, dieses Abend. Dankeschön für deine Einladung. A teď zničíme ještě tebe. Řekl bych, že je to velmi dobrý využití všech těch kauz. Velmi dobrý. Tady někdo hodně mocnej napsal příběh a já tuším, kdo v tom má prsty. A to tuším. Taky streamuje. 100% v tom bude mít aspoň trošku prstičky, to taky streamer, víc neřeknu. Já už jsem slyšel od lidí konspirace na to téma, že co když je to celý nahraný v rámci toho skandálu, co když je to celý připravený. Byl bych ochotnej věřit tomu, že to bylo připravený se Samirem, i když se připravili o sponzory. Byl bych ochotnej věřit, že to bylo připravený s Gelnárkou. Byl bych ochotnej věřit, že to bylo připravený s Bejrem. Jo. Když Bejr tady nebyl, myslím si vůbec, mám pocit, že možná na začátku tam byl. Metla určitě ne, proboha, ne, neblázdí. Takový genius Metla není. Nic vezli Metlo. Fakt to nemyslím špatně teďka, fakt. No offense. Každopádně si nedovedu představit, kdyby to bylo nafingovaný, nafilmovaný a nachystaný na ty lidi, nebo od těch lidí, že by si někdo dobrovolně nechal nalepit nálepku PDF. Jo? Fakt ne. Fakt ne. A co se týká opata, absolutně bych nevěřil tomu, že by si nechal dát nálepku zneužívač 14. To by musel mít hodně dobře zaplacený, jaký myslím, jako ne milion korun, ale několik milionů korun. A i tak by to za to nestálo. Jo. Každopádně asi bych řekl, že v rámci využití všeho toho, co se děje kolem Clashe, toto je nejsilnější příběh. Toto je nejsilnější příběh, jaký zatím vytvořili. Je to dobrý, je to namotávací, je to silný, je to fakt dobrý, tyjo. Fakt mazec. Fakt pecka. A uvedlo tě to do fáze, kdy nevíš, co je vlastně realita. Jestli to je opravdu celý nahraný, nebo jestli je to jenom divadýlko, nebo jestli je to realita. Jo? Dobrý. Hele, já cením. Tohle se mně líbí. Tohle je fakt OK. Toto bylo skvělý. Toto byl nejlepší trailer ze všech Clashů. Absolutně nejlepší trailer ze všech Clashů. Absolutně. Takže wow. Fakt bomba. Jako doslova. Tohle ti rozvíří myšlenky. Nejlepší trailer. Absolutně nejlepší trailer. Co si myslíte vy, chat? Mě tam nesedí ten Mike Pán, Novotný je král bulváru a velmi dobře se zná s Mikem. Nesedí ti to tam, jo? Je spečený jak pes, poslouchám konspiračky od Godwina, let's go. To nejsou žádné konspiračky. Svět dnes. OK. Pojďme se paranormalizovat. Jasně, no. Já tady neřeším žádné konspiračky. Jo, já tady řeším to, že tady využili skvěle celé zápletky. Všech těch problémů. Udělali fakt fenomenální příběh. A jako fakt to rozjede ty závity. Co, jak, proč, kde.
Dobrý, dobrý, cením, líbí se mně to. A teď je docela možný, že všecko, co se děje kolem kleše, je legit, anebo jsme se všichni nechali nalepit na lep. Co si myslíte? Kde je pravda? Pokud jste hádali Hajseta, tak jste hádali správně. Ten člověk je v tom až po uši. Kdysi dal detox od sociálních sítí, aby měl čas vymyslet celý ten příběh, aby to všechno dali dohromady. Hajset je za vším tímhletím. Hajset jde za Brunslíkem. Hajset jde za celým tímhletím příběhem. Věřte nebo ne. Dneska byl chvilku online. 4,5 tisíce lidí. Proč asi? Ha? To není jenom tak. Zkuste se nad tím zamyslet. A nebo si z vás teďka utahuju. Dobrou noc.